Dobrý den, já vás vítám na dnešním povídání o kyberbezpečnosti v e-sportu. Ta dnešní přednáška, nebo to, o čem si budeme povídat, je hodně spojeno právě s hraním a s e-sportem. Na dnešní akci se to hodí, protože dneska je první turnaj e-sportový meziuniverzitní mezi týmy VŠB a Opavské univerzity. A já bych dneska vám chtěl to povídání zpříjemnit o to, abyste věděli jako hráči, ať už profi nebo ti běžní, abyste věděli, jakým způsobem se v současné době chovat v prostředí toho gamingu nebo obecně v prostředí kyberprostoru a jaké hrozby konkrétně právě v e-sportu v současné době hrozí, s čím se můžeme dnes setkat, jaké to má dopady a podobně. Když se podíváme na ty úrovně, jak všude se dá kyberkriminalita v e-sportu rozdělit, tak kromě toho, že ta kyberkriminalita slouží v současné době tak, aby napadala, nebo ti kyberzločinci napadali herní společnosti, kde se setkáváme s útoky na jako sociální inženýrství, to znamená, jsou to různé krádeže účtů a řekněme takový stalking informací od těch herních společností. S tím jsou spojeny právě ty konkrétní krádeže a prodeje účtů, kdy dochází vlastně k hackování těch jednotlivých databází, těch konkrétních streamovacích platform, jako je Steam nebo Epic Games a podobně. A velkým tématem v poslední době je taky takzvaný ilegální gambling, kdy jsou nebo hráči na jednotlivých právě herních platformách a herních obchodech sází na výsledky buď těch profi hráčů a profi turnajů e-sportovních, anebo sází na to, jestli ta hra bude třeba úspěšná, jestli se prodá tolik nebo tolik kusů a podobně. Velké společnosti to do jisté míry se snaží omezovat, tady tento typ ilegálního gamblingu, ale třeba jedna z největších platform, například Steam od společnosti Valve, tak ta se víceméně od tady tohoto způsobu ilegálního gamblingu distancuje a neříkám, že tomu přímo pomáhá, ale minimálně jakoby ignoruje, že by se vůbec něco takového dělo. Potom samozřejmě se můžeme setkat s kyberzločinem nebo kyberkriminalitou na samotných turnajích. Ať už jsou to ty útoky zvenku, to znamená různé denial of service útoky, to znamená zahlcení těch serverů, na kterých nebo těch sítí, ve kterých se ty turnaje konají, což není úplně tak jednoduché. Případně vlastně takzvané exploit útoky na servery, to znamená servery, které obstarávají vlastně tu hru, tak jsou pod útokem právě zase buď denial of service nebo nějakým podobným. A opět podobně jako s tím ilegálním gamblingem, tak v poslední době se na turnajích objevuje i takzvaný match fixing, což je klasické vlastně podvodné jednání, ať už cheating nebo různé domluvené strategie, že tým prohraje, aby si třeba vylepšil nějakou pozici v dalších částích turnaje, nebo naopak ví, že je na něj vsazena spousta peněz, tak schválně vyhraje, nebo spíše prohraje ten zápas. Samozřejmě, když se bavíme o kyberkriminalitě v e-sportu, není to jenom o těch konkrétních turnajích a těch herních platformách nebo samotných hráčích. Samozřejmě kolem gamingu je i spousta dalších podpůrných služeb. Jsou to, a na ty jsou samozřejmě realizovány také útoky. To znamená různé fake účty na Twitchi, YouTube a jiných streamovacích platformách. Samozřejmě existují celosvětové žebříčky hráčů a podle nich jsou třeba i hráči vybíráni do exkluzivních e-sportových týmů, takže nejeden hráč nebo nějaká agentura, která za ním stojí, může používat takzvané fake score boostingy, to znamená různé nástroje pro falešný vlastně hype toho účtu, to znamená nějaké uvedení nepravdivých údajů. Já bych se ale dnes zaměřil primárně na útoky, které
cílí na hráče. Protože zatímco s těmi, o kterých jsme si teď povídali, tak s těmi klasický hráč moc neudělá, protože většinou není majitelem ani správce serveru herní společnosti, neorganizuje turnaje a pokud ano, tak už většinou má know-how právě o tom, jakým způsobem zabezpečit tu síť nebo obecně celý ten turnaj. Ale samotní hráči, ti jsou na tu bezpečnost většinou sami, takže pojďme si povědět něco o tom, co dnes hrozí hráčům, ať už, jak říkám, profi nebo těm klasickým normálním. Proč se vůbec bavit, nebo proč se vůbec objevuje kyberkriminalita v e-sportu? Protože jsou tam peníze. Kyberzločinci vždycky cílí na odvětví průmyslu nebo služeb, kde jsou peníze. Alias, kde jsou peníze, tam to žije. To znamená, když se podíváme jenom na rok 2021, tak herní průmysl globálně vygeneroval částku přes 176 miliard dolarů jenom za rok 2021, což je obrovské číslo. Vemte si, že jenom mobilní hry tady z toho celého koláče tvoří 90 miliard dolarů. To znamená, řekněme, vlastně polovinu celkového zisku. To jde vidět, jak je dnes rozdělen nebo ten záměr těch společností, kam cílí ty peníze a kam cílí ten vývoj těch her, že všechno se to přesouvá na mobilní platformy, protože ty tvoří opravdu 50% toho meziročního zisku. Aby taky ne, když vlastně celosvětově se dnes dle statistik hlásí, nebo řekněme pravidelně, nebo minimálně do týdne si zapnou ať už mobilní nebo nějakou deskovou nebo platformovou hru nebo konzolovou hru, si zapne přes 2,7 miliard hráčů celosvětově, což je, řekněme, čtvrtina vlastně dnešní populace. Takže s tím jsou spojené právě velké peníze a samozřejmě ti kyberzločinci tohle vidí a snaží se si z těch peněz něco malého ukrást nebo nějakým způsobem ukrojit. Já tady mám takové krátké videjko se statistikou, která byla prováděna v Americe. Víceméně se ptali hráčů, jakým způsobem ví o tom, že by je někdy někdo hacknul nebo zda jim byl někdy třeba uzmut účet. Případně kolik třeba dotazovaných Američanů se bojí, že ta herní scéna vlastně se nějakým způsobem změní, zhorší. Případně čeho se bojí v případě, že jim ten účet je uzmut nebo ukraden, čeho se bojí, že jako jim bude zcizeno. No a na druhou stranu vidíte, že ta čísla jsou poměrně veliká, to znamená, ti hráči mají strach nebo ví o tom riziku, že by mohli být napadeni, že by jejich herní účet nebo postava ve hře mohla být zcizena. A na druhou stranu, anebo už se tak teda stalo, na druhou stranu více než, nebo řekněme, každý druhý vlastně z těch dotazovaných také přiznal, že když se přihlašuje, ať už ve hře nebo přes nějakou tu herní platformu, svým účtem, tak dvakrát jakoby nepřemýšlí o tom, co tam zadá za osobní informace nebo komu tady ty informace o účtu předává. Když se podíváme na čísla, které vychází od firmy Kaspersky, to znamená od celosvětového, řekněme, antivirového a bezpečnostního nebo bezpečnostní oblasti, nechci říkat jenom firmy, protože Kaspersky není jenom firma, ale je to vlastně celá oblast právě monitorování hrozeb a tak dále. Tak když se podíváme na statistiky právě za ten minulý rok, tak z oblasti hráčů nebo v souvislosti s hraním, tak za ten rok 2021 se s nějakým malwarem, phishingem nebo obecně typem útoku na jeho osobu, případně na jeho herní účet, setkalo přes 304 000 hráčů. Což když si vezmeme to původní číslo těch 2,7 miliardy, tak je to opravdu malá část. Jo? Je to nějakých ani ne 0,1%.
ale to je opravdu zavádějící, protože, jak jsem říkal, těch 2,7 miliardy není jenom, nejedná se o pravidelné hráče, ale i tak vlastně to spíše to číslo 304 000 hráčů by nás mělo zajímat z toho pohledu, že ty útoky se dějí. A to, že je to, řekněme, zanedbatelná část z toho celkového počtu, neznamená, že se tak třeba do budoucna nebude měnit. Statistiky uvádí také top 5 her, které jsou vlastně nejvíce zneužívány pro šíření malwareu. V první řadě je to Minecraft, The Sims, Fortnite a tak dále. Tady velkou jakoby roli hraje i to, že minimálně Minecraft a PUBG jsou vydávány také pro, nebo i Fortnite jsou vydávány pro mobilní platformy. To znamená, tahle statistika vlastně spojuje jakoby těch top 5 her nejenom teda na platformách jako je PC nebo konzole, ale také na mobilních zařízeních. Na té mapce můžeme také vidět, že nejčastěji se teda s útoky na své účty nebo obecně na hráče setkávají hráči v Rusku, případně v Turecku, hodně špatně na tom i Polsko. Ta Evropa jakž takž ještě odolává, ale je to jenom otázka času, protože, jak jsem říkal, ty peníze, které tam proudí, jsou veliké a ti útočníci, je to pro ně prostě zajímavé. Jaký je teda nejčastější způsob, jakým se vlastně útočníci dostanou k vašemu účtu nebo nějakým způsobem se vám snaží škodit? Jaký je takzvaný ten vektor útoku? Odkud ti útočníci se dostávají k vašim herním účtům, případně ke kontrole nad hrami nebo nad vaším profilem nebo nad vaším celým počítačem a tak dále. Nejčastějším teda vektorem je právě stahování ať už kreknutých her nebo různých licenčních klíčů, takzvaných těch gang key, nebo key generatorů, různých crack klíčů, různých patchů a tak dále. To jsou právě, nebo těch boosting apps, případně cheatovacích aplikací, to jsou přímo ty zdroje, které obsahují v drtivé většině ten malware, který potom slouží k nabourání do toho počítače. Ať už jsou to teda různé ty crack klíče, o kterých jsem mluvil, případně stránky, které nabízejí stažení vlastně dané hry, která je v té době klasicky placená a můžete si ji zakoupit na těch herních platformách nebo v nějaké jako hard edici na DVD nebo na flashce nebo na něčem takovém, tak jsou stránky, které nabízejí vlastně tu hru zdarma, což je samozřejmě podvod. Pokud vy kliknete na to stáhnout tu hru, tak se vám většinou stáhne nějaký downloader, to znamená aplikace, která má sloužit ke stažení té hry, jenomže už ta samotná aplikace obsahuje vlastně typ škodlivého kódu, který vám potom skenuje počítač a podobně. Takhle třeba takový downloader vypadá, ukazuje vám, že už vlastně hru stahujete, mezi tím ale dochází k tomu, že právě ten malware vám skenuje počítač a zasílá na takzvané CC servery, což jsou servery, které sbírají informace právě od těch vašich, nebo od těch obětí, od těch napadených počítačů, tak právě během toho stahování a té hry, která stejně se vám nestáhne, tak dochází vlastně k infiltraci vašeho počítače, k zasílání právě těch údajů, jako jsou uživatelská jména, hesla, nejenom ke hrám, ale i k jiným třeba e-mailům a tak dále, nebo bankovním účtům například. Podobně to vypadá u mobilních platform, jako jsou mobilní telefony s Androidem, iPhony a tak dále, kde třeba, když si chcete stáhnout nějaký boosting pro danou hru, která jakoby vás láká na to, že si tam můžete stáhnout třeba nějaký skin, barvy pro zbraň, nebo nové auto, nebo nějakou novou postavu a podobně, a nejlépe zdarma, nebo že vám prostě jedná se o nějakou cheat aplikaci, která vám navýší kredit, nebo nějakou tu místní měnu v té hře. Je to fake, je to podvod, protože s tou hrou samozřejmě je zase spojen malware. Třeba tady mám takovou pěknou ukázku, jedná se právě o nějaký cheat vlastně do PUBG mobilní hry,
a rádoby jakoby nabízení zdarma různých skinů a prémiových zbraní. Problém je v tom, že pokud se do té aplikace podíváte nebo podíváte do jejího kódu, tak zjistíte, že ta aplikace vám stále dokola bude říkat, že momentálně tahle položka není dostupná, počkejte třeba 2 dny, než se zase objeví a tak dále. A během toho tady tato aplikace sdělí právě na ten CC server veškeré informace o vašem zařízení, o vašem mobilním telefonu a kromě toho obejde práva pro stahování dalších aplikací. Takže nejčastěji třeba u mobilních telefonů se vám tímhle způsobem tam dostanou takzvané adwary. To znamená, najednou vám začnou vyskakovat reklamy, webové stránky a různé aplikace, které jste tam dříve neměli a podobně. To je právě jakoby příčina těch, nebo i projev těch adwarů. Kromě toho existuje samozřejmě obrovská hromada webových stránek, které nabízejí podobně jako ty mobilní nebo desktopové aplikace, takzvané skin chargery, to znamená zdarma zase nějaký tuning vaší postavy, případně té herní měny. Tyhle stránky nebo odkazy na tyto stránky jsou často používány nebo posílány třeba phishingem, to znamená přijde vám odkaz, který se tváří třeba ze Steamu nebo z Epicu, kde je právě odkaz na takový boost a akce, máme všechno zdarma, stáhněte si skin zdarma a podobně. Případně tady, jak jsem uváděl, vlastně zase nějaký jakoby boosting herní měny a podobně. Kromě toho samotné platformy, jako je Steam, Epic a ostatní, Rockstar a tak dále, tak samozřejmě i na těchto platformách, tak jako všude jinde i na sociálních sítích se najdou fejkovní účty, to znamená falešné účty, které se snaží s vámi spojit, doptat se vás na to třeba, jaké hry máte ve své knihovně, jestli byste třeba nechtěli nějaké skiny zdarma, většinou ta komunikace začíná tím, mám nazbíraných hodně Steam bodů, nakoupil jsem různé právě pluginy, skiny do různých her a tak dále a už nevím, nějaké DLCčka a podobně a už nevím, za co to utratit, tak nechceš třeba, když mi dáš přístup k tvojí hře, já ti to nakoupím, nebo přístup k tvému účtu, já to nakoupím přeze mě a tak dále, prosím, nedělejte to, je to vždycky fake, jo, je to falešné. Kromě takových, řekněme, poměrně jednoduchých typů útoků, jako jsou různé adwary a podvržené stránky, na které ten uživatel sám musí kliknout, tak existují už i profesionální, řekněme, malwary. Mezi takové nejznámější v poslední době, tím prvním je takzvaný SVRS, tím druhým je nástroj zvaný Bloody Stalker. Tyto nástroje můžete najít na dark webu, kde se prodávají, tuším, za nějakých asi 700 rublů, což je v současném kurzu méně než $10. A tento malware právě se šíří pomocí různých tady těch crack keys a různých právě těch spustitelných souborů spojených s pirátskou verzí hry. A potom tady je třeba náhled, jak ten Bloody Stalker vypadá. A kromě toho, že vám se snaží z toho počítače získat hesla od mailů a jiných účtů, tak samozřejmě cílí na herní platformy a hesla a účty k herním platformám. A potom se na dark webu může objevit nabídka, jako vidíte vpravo, že za $4000 tam někdo nabízí přes 280 000 aktivních a platných herních účtů na různé platformy. Objevují se také falešné stránky na pořádání turnajů, které se většinou jakoby snaží zakryt tu falešnost tím, že je propagují velké značky jako Twitch, Coca-Cola, Monster a podobně. Je to samozřejmě zase podvod. Ten turnaj vás láká třeba na zaplacení nějakého poplatku za účast na tom turnaji a podobně, takže pozor na to. Co teda dělat? Jak se chránit? Vy jako hráči, jak se můžete chránit? Tak samozřejmě, pokud to ta platforma umožňuje, tak používat dvoufaktorové ověřování. To znamená, kromě zadávání hesla, takže vám třeba přijde jednou za čas, neříkám po každé SMS-ka, kterou na vaše mobilní číslo, kterou ještě potvrdíte, jakoby to přihlášení. Po přihlášení nebo vůbec po registraci, vytvoření toho účtu je dobré si projít tu konfiguraci, co všechno tam vlastně o vás ta
společnost ví a co všechno jste tam na sebe nahlásili. Samozřejmě používat silná hesla, rozdílná pro různé účty. Pokud máte platformy Steam, Rockstar, je to dneska takový nešvar, že každý vydavatel her musí mít svou vlastně herní platformu nebo nějaký platformu pro desktop, takže používat rozdílná hesla pro tady ty různé účty, ačkoliv je to obtěžující, ale je to potřeba. Samozřejmě nějaký aktualizovaný antivir, nebudu říkat nějakou konkrétní společnost, takže, ale tím největším rizikem je samozřejmě stahování ať už her, aplikací nebo různých tady těch pomocných nástrojů, cheatů a tak dále, keygenů a podobně právě z neautorizovaných stránek nebo obecně z jakýchkoliv stránek, protože těžko, když si tu hru zakoupíte, budete potřebovat nějaký keygen. Jak se říká, samozřejmě takové to zlaté pravidlo, nepoužívat pirátský software a stránky, hry si kupovat. Je mi jasné, že to není vždy úplně jednoduché, abyste za hru utráceli prostě několik tisíc měsíčně, pokud nejste profi hráč, který má třeba platnou smlouvu a tohle za něj dělá ta společnost. Jako nechci, aby to znělo, jak se říká, kdo říká, že to nikdy nedělal, tak to dělá dodnes. Ale je potřeba s tím znát ty rizika. To znamená, pokud už nějakou hru pirátíte s tím, že si ji samozřejmě vyzkoušíte a následně koupíte, tak je potřeba vědět, že na sebe berete i ty rizika, že ta hra nebo ten software bude obsahovat nějaký škodlivý malware a software, který vám potom může škodit. Kromě tady té oblasti, o které jsem teď mluvil a která se právě věnuje vlastně různým malwareům a tomu napadání jakoby z té strany třetích stran, tak dalším největším projevem kyberkriminality, můžeme to tak nazvat, v herním světě mezi hráči je samozřejmě takzvaný trolling nebo bullying, to znamená šikana, kyberšikana. Víceméně přes 80 hráčů online nebo multiplayer her bylo někdy svědky takzvané nebo oběťmi toho toxického násilí. To znamená, někdy si na něm vylel, ať už přes chat nebo přes hlasový voice chat někdo nějakou zlost, že mu třeba zastřelil postavu nebo splnil nějaký quest prostě za něj a podobně. Tady ty osoby, které, pokud samozřejmě je to v rámci nějakých norem a řekněme třeba nečasté, nepravidelné, samozřejmě všichni máme u těch her emoce, tak to se dá přehlídnout. Ale jsou i takový trollové a opravdu lidé, kteří to dělají cíleně, zaměří se na osobu nebo na nějakou postavu ve hře, kterou soustavně a dlouhodobě trolí a šikanují. Tady těm osobám se říká takzvaní griefers, to znamená obecně ta definice, že jedná se o jakýkoliv čin, při kterém sabotuje nebo zasahuje do hry jiného hráče, záměrně dráždí ostatní hráče nebo slovně obtěžuje ostatní hráče během herních chatů. Problém, který pořád existuje, je ten, že spousta těch obětí se nesnaží ten problém řešit. Pouze nějakých necelých 40%, to znamená, řekněme, každý třetí vlastně, který se kdy setkal právě s takovou šikanou nebo toxickým chováním, to řeší. Přitom je to tak jednoduché, jo? Pokud to není dlouhodobé, není to cílené, není to třeba i mimo vlastně rozsah toho kyberprostoru. V tu chvíli už samozřejmě se jedná o trestný čin a je potřeba to řešit se složkami jakoby právní moci, jako policií a tak dále. Ale pokud se pořád bavíme o tom kyberprostoru, o nějaké konkrétní hře a je tam někdo, kdo mě dlouhodobě trolí a šikanuje, tak samozřejmě těch řešení je několik. To, co můžete pro to udělat vy sami, je anonymita hráče. Prostě nedávat si niky nebo nějaké přezdívky, avatary a podobně, postavy, které mají společné jméno nebo něco společného s vaším reálným životem. To znamená používat nějaké anonymní niky a vymyslet si prostě anonymní identitu. Samozřejmě, co s tím dělají ty herní společnosti, tak snaží se jít několika cestami. Jednou z nich je třeba mute and report, to znamená, v podstatě to ještě můžete dělat vy, nebo to za vás dělá ten algoritmus v té hře, že pokud tam dochází k nějakým hlasitým projevům, myslím tím audio projevům, jako hlasovým projevům, že vám někdo nadává ve voice chatu a podobně, nebo nadává jenom na danou situaci, ne konkrétní osobě, tak
se dá mutenout nebo vypípat, případně mutenout a reportovat. To znamená, stlumíte si ho a protože samozřejmě ten hráč si tu hru nějakým způsobem koupil, je to navázané na nějaký jeho reálný účet na té herní platformě a tak dále, takže je velice pravděpodobné, že tam ten hráč bude mít své reálné údaje. No a ta herní společnost potom takhle veřejně vlastně zveřejňuje seznamy tady těch hráčů, kteří šikanují a jsou zde jména, adresy a podobně, takže si s nima to můžete případně konkrétně vyříkat. A ve velkém samozřejmě funguje také filtrace, cenzura, to znamená, jak jsem říkal, vypípávání, banování tady těch osob a podobně. Takže tohle je další velký jakoby nešvarem v současné době, který se týká hráčů a obecně tady té e-sportové a gamingové scény. Pokud bychom měli více času, tak bych vám rád někdy třeba v budoucnu pověděl i o těch zbývajících problémech, jako jsou právě ty DDoSy na turnajích, anebo ty krádeže účtů a konkrétní případy u těch herních společností, ale to až někdy, kdy na to budeme mít víc času. Takže já vám moc krát děkuju teda za pozornost, užijte si turnaj, užijte si e-sport a hlavně bezpečně. Tak díky.